blíží se nám jaro a s ním také nový díl České vědy. Jako vždy budou následující minuty přímo nabity vědou a výzkumem. Co dnes uvidíme? V první reportáži budeme zkoumat různé přístupy ke stárnutí. V cyklu Víte, že? Se podíváme na náš nejúžitečnější hmyz. V medailonku si pak představíme držitele akademické prémie. A nakonec se dozvíme, co jsou to takzvané mikroplasty. Myslíte si, že se dá stárnout dobře? Autoři výzkumu, na který se teď společně podíváme, jsou přesvědčeni, že ano. Záleží prý na tom, jakým žánrem je náš život. Vědce z Psychologického ústavu Akademie věd zajímalo, jak a zda vůbec lze stárnout dobře. Ve spolupráci se zahraničními kolegy vyslechli životní příběhy více než 160 lidí ve věku 60 až 85 let z Česka a na dalších 600 příběhů z Německa, Hongkongu a Kamerunu. Většina účastníků výzkumu se narodila během druhé světové války, zažila poválečnou hospodářskou krizi, boje o moc v poválečném uspořádání, totalitu či demokracii. Napříč zeměkoulí ti lidé prožívali velice podobné příběhy. To, co nás zajímá, je vlastně, jak vlastně byli schopni nebo nebyli schopni akceptovat svoji minulost, svoje rozhodnutí. Způsob, jakým člověk zpracuje negativní udalost nebo těžkou udalost v životě, mu může pomoct například i přispět k osobnému rastu. Ve svém výzkumu vycházeli z koncepce celoživotního vývoje člověka psychologa Erika H. Eriksona. Erikson se domníval, že úkolem či výzvou stáří je dosáhnout integrity. Integrovat znamená pospojovat vše, s čím se člověk v životě setkal, kým byl, co udělal, do jednoho smysluplného životního celku. Ve stáří ten problém integrity vypadá tak, že člověk v tváří tvář blížící se smrti má jakoby za úkol přijmout ten prožitý život jako něco, čemu je schopný přitakat. Čili my se vlastně o té integritě, o tom, jak se tomu starému člověku daří řešit tenhle ten úkol, dozvídáme skrze kvality těch příběhů. Příběhy vědci posuzovali optikou žánru, které jednotlivým způsobům vyprávění přiřadili. Zkoumali, zda a jak se způsob vyprávění, tedy způsob, jakým vzpomínáme a vyprávíme, co jsme prožili a co se nám stalo, vztahuje k integritě nebo zoufalství ve stáří. Jsou žánry jako třeba tragédie, komedie, hrdinské vyprávění. Kdybych to měl ilustrovat příkladem, jednou jsem takhle šel po ránu a potkal jsem dvě starý paní, jak venčej pejsky. A jedna z nich, zrovna když jsem šel kolem nich, tak šlápla, teda s promínutím, do toho psího výkalu. A říká něco jako, to je strašný, už zase. A ta druhá říká, kde pak? To musíme brát pozitivně, to bude štěstí po celý den. Ano, a tady máme v takové miniatuře vlastně to, že ty dvě paní žijou různý žánry. Jo? Jedna z nich žije tak trošičku tragédie, všechno hrtí, všechno je strašný. A ta druhá žije spíš takovou, mohli bychom říct, komedii. Ano, v tom dobrým slova smyslu. Jeden takový žánr, jak lidé stvárnují pomocí příběhu, to zdařilé stáří, je žánr, kterýmu se dá říkat heroický. To znamená, to je člověk, kterému se tak nějak dobře žije ve stáří, tím, že jeho hlavní figura toho jeho příběhu je překonávání, zvládání, nenechat se udolat. Jo, je trošičku jako takový ten hrdina. Jo, to je jeden z těch žánrů. Jiný takový žánr je žánr, kterýmu říkáme pracovně přitakání šťastným momentům. Ano, to je člověk, který nad sklenicí, který někdo jiný řekne, že je poloprázdná, tak on si nad ní libuje, že je poloplná. To znamená, to je člověk, který neustále žasne nad tím, že tak jako občas je něco dobrý. Jiný takový žánr, který je velmi takový jakoby efektivní, zvlášť v tom stáří, protože ne každý starý člověk může být hrdina, který všechno zvládne. Ano, ne všechno na stáří je takové, aby tomu člověk mohl jenom šťastně přitakávat a rozplývat se nad tím. Ale řada starých lidí, kterým se velmi dobře žije, tak žijí žánr, kterýmu pracovně říkáme ironický. To je člověk, který má velký smysl pro absurditu, nedělá si iluze, často používá černý humor. Tohle se ukazuje, že je velmi takový jako efektivní přístup ke stáří. Napadá mě teďka jeden takový citát z rozhovoru, kdy ta paní říkala, živete krásný, ale jinak stojí za h***a. Hezký příklad té moudré skepse. Zzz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 z
Neskutečná souhra jednotlivých pracovníků a každý v týmu má jasně vymezenou roli. Nemluvím o žádné nadnárodní korporaci, ale o našich nejpilnějších opylovačích. Víte, že? Včelstvo včely medonosné tvoří vždy jen jedna matka, několik desítek tisíc dělnic sester a několik stovek trubců. Superorganismu včel představuje matka samičí pohlavní orgán, trubec samčí a dělnice tělesné orgány potřebné k údržbě a výživě organismu. Voskové plásty plní úlohu kostry, smyslového orgánu, nervového, paměťového a imunitního systému. Včely dělnice, které se vylíhly na jaře a v létě budou žít jen 6 až 8 týdnů, jsou včely krátkověké, letní. Včely dlouhověké, zimní, se dožívají až 8 měsíců. Trubci jsou vlastně jen poloviční ženy. Vznikly z neoplozeného vajíčka. Mají chromozomovou sadu jen od matky. Matka je ustavičně doprovázena včelami kojičkami, které ji krmí, čistí a obstarávají vše, co potřebuje. Prostředkem její vlády ve včelstvu je její vůně. 3D vidění mikrosvěta. Vědcům z Biologického centra Akademie věd se otevírají další možnosti. Díky nejnovějšímu mikroskopu může jejich bádání získat zcela nový rozměr, třetí rozměr. Nový rastrovací elektronový mikroskop umožní badatelům nahlédnout do nejmenších částí biologických objektů a zjistit, jak jsou uvnitř uspořádány a jak fungují. Jak na situaci s nedostupným bydlením? Řešení hledá nový web. Ceny bytů a nájmu stále stoupají. A tak na bydlení mnohdy nedosáhnou ani lidé s průměrnými příjmy. Dá se tato situace řešit? Jakou roli by v případných řešeních mohli mít politici či místní samosprávy? Odpovědi na tyto otázky nabízí nový web připravovaný Sociologickým ústavem v rámci programu Strategie AV21. A teď už se nechme pozvat na nadcházející festival Týden mozku. Lidský mozek představuje pro vědce stále největší záhadu. Neurovědci spolupracují s psychologi, neurologi, neurochirurgi a psychiatry, aby pochopili, jak miliardy nervových buněk mozku dokážou ovládat pohyby našeho těla, vnímat okolní svět a vytvářet stále nové a nové myšlenky. Zvu vás na další ročník festivalu Týden mozku, kde vás naši přední odborníci seznámí s tím, jaké nové objevy přinesl výzkum mozku u nás a ve světě. A teď už vám představujeme držitele nejvýznamnějšího vědeckého grantu v České republice, akademické prémie. Genetik Jiří Hejnar. Já jsem se tak už narodil, já ani nevím, že bych chtěl dělat něco jiného. Od malička mě zajímala zvířátka, rostliny. Měl jsem rád pobyt v přírodě, výlety na hory. Můj tatínek, zahradník, mě učil poznávat a určovat stromy a rostliny. A potom později na gymnáziu jsem si uvědomil, že v každé jednotlivé buňce je to ještě zajímavější než v lese nebo na horách. A postupně mě pohltila genetika a problémy virologie. Bez molekulární genetiky se neobejde žádná biologická disciplína. Proniká do lékařství, do zemědělství, do všech oborů, které mají co dočinění s živými systémy. Experimentální věda je specifická v tom, že ten úspěch a potěšení se dostaví až po určité době. Děláme experimenty, ty nám vycházejí nebo nevycházejí, ale výsledkem naší práce je vlastně nějaké odborné sdělení na konferenci nebo v odborném časopise a to se dostaví až po 2, 3, 5 letech pilné práce. Řemeslník vidí výsledek své práce skoro okamžitě, ale my musíme být trpěliví, ale pak to stojí za to a v průběhu celého procesu je věda velkým dobrodružstvím. Spousty lidí dneska pije vodu z plastu.
Ale věděli jste, že možná všichni pijeme plast ve vodě? A to ani pořádně nevíme, co nám to může způsobit. Čeká nás další díl z minisérie Co s námi bude? Mikroplasty. Slovo, které se v poslední době poměrně často objevuje v médiích. Co to vlastně jsou ty mikroplasty? Jsou životu nebezpečné? A jsou i v našich vodách? Na tyto otázky hledá odpovědi docent Martin Pivokonský. Ono by se správně mělo říkat, že to jsou mikropolymery, protože ten plast je takový jako neodborný nevědecký název, ale ono se to vžilo a v podstatě to jsou plastové nebo polymerní částečky menší než 5 mm a do velikosti řekněme třeba několika málo mikrometrů nebo na hranici třeba 1 mikrometru. Ty menší jsou pak už nanoplasty. Plastů jako takových vyrábíme velké množství, takže se dostávají tím, jak se degradují do jednotlivých složek životního prostředí a potom samozřejmě i do vody. U té vody ještě navíc ten problém, že my je do řady výrobků přidáváme cíleně do kosmetiky, vyrábíme z toho syntetické prádlo a podobně a jeho používáním nebo praním třeba toho syntetického prádla a používáním těch prostředků osobní péče. Třeba při spechování se samozřejmě dostávají do vody, do té znečištěné, ta odtýká na čistírny odpadních vod. Tam se ne zdaleka všechny odstraní a dostávají se pak do toku. A je-li na tom toku někde třeba dole postavená přehradní nádrž, která slouží pro pitné účely, tak se pak samozřejmě mohou dostávat i do pitné vody. Tým docenta Pivokonského provedl důkladnou analýzu, ze které vyplývá, že úpravny vody jsou schopné ze surové vody odstranit až 80% mikročástic. Částice o velikosti menší než 10 mikrometrů však v upravené vodě zůstávají. Co to vlastně znamená? Jsou pro tělo škodlivé? Zatím jsme nenašli jediný zdroj pitné vody, ať už surové nebo upravené, kde by nějaké plastové mikročástice nebyly. To, že se tam vyskytují, znamená, že jsme si kontaminovali životní prostředí prostě další látkou, která v tom životním prostředí nemá co dělat, protože oni se sami o sobě bakteriálně nerozkládají, pouze degradují na menší a menší částečky. To má i etický rozměr. Já si prostě nemyslím, že je dobře, že ty částice jsou ve vodě, ať už škodí nebo neškodí. Je tam prostě ještě další rozměr. A my skutečně nevíme, jestli škodí. A je to prostě další mikropolutant, který zcela logicky v pitné vodě nebo kdekoliv jinde v potravinách a podobně nemá co dělat. A druhý rozměr je ten, že když nevadí ony samotné, tak pravděpodobně vadí látky, které na sobě mají nasorbované, protože oni mají tu schopnost vázat na sebe hydrofobní organické látky, které pak mohou škodit při pozření té mikroplastové částice. A to z toho důvodu, že ta částice slouží jako transporter. V podstatě ty látky na ní mohou doputovat nějakým třeba cílovým orgánům, kde se mohou uvolnit a na tom místě škodit. Ale to je zatím otázka jaksi intenzivního výzkumu. Ročně se celosvětově vyprodukuje přes 300 milionů tun plastů. Problém s plasty je ten, že se nerozkládají, ale pouze degradují na menší a menší částice, až se z nich stanou právě takzvané mikroplasty. O tom, že se mikroplastové částice vyskytují i v našich zdrojích surové vody, nelze pochybovat. Existují nějaké postupy, jak tyto částice na úpravnách vody odstranit? Existují techniky, které jsou schopny tyto částice odstranit a především by se jednalo teda o membránovou filtraci. Jo, to jsou takové mikromembrány, které skutečně mají velikost pórů ještě třeba o řád menší, než jsou ty částice, které my dneska detekujeme nebo umíme detekovat. A ty membránové technologie ty jsou schopny odstranit částice ještě o řád nebo i o dva řády menší. Samozřejmě to pak znamená investici do těch technologií na úpravnách vody, ale je to možné. Mimochodem, membránové technologie jsou budoucnost úpravy vody. Pravděpodobně se časem budou zavádět i z jiných důvodů, nejenom kvůli mikroplastovým částicím. A to je pro dnešek všechno. Přeji vám co možná nejmín plastů ve vodě, ať jste pilní jako včely a ať je váš život nějakým dobrým žánrem. A nezapomeňte se dívat zase příště na Českou vědu. This was not